Promiňo, něco jsem slyšel, jako ty jsi říkal jako něco jako mafie nebo něco, co jsi říkal? Já jsem říkala já, tohle říkal on. Ty říkala ty, no, jo? No, no. A co jsi ty říkal vlastně? Co já jsem říkal? Já jsem překládal teďko. Ty jsi jako hele, před televizi... Já myslím, že ne, v pohodě, pojďme si pustit. Počkej, ne, počkej, jako ty jsi před televizi dělal ze mě prdel tady, nebo co? Jako při čem? Ale ty myslíš, že jsem nějaký idiot, nebo co? Proč? Já jako co chceš, jako ty p***o, co je? Máš problém nějaký, co? Ne. Máš problém? Žádný problém nemám. Co je? Já ti problém, ty p***o. Já žádný problém nemám. Co je, doli, pojď. Co tohle říkali? Co tohle pomožte nám? Už teďko volejte do mixéru. Ladies and gentlemen, welcome back to the infamous Idoni and Mad Skill Show, y'all. We are back. We officially took over the Ochko TV right now. Mixer Show is now changed the name. It's called Idoni and Mad Skill Show. We hope that you had a good time with us. We didn't want to make like a bullshit or something like that, you know. Sorry for my bad words. But yeah, the show has changed and see you very soon. Ego Arytmus neboli Kontrafakt. Ahoj. Čau. Ahoj. Hele, kluci, v první řadě díky, že jste dorazili sem k nám. Arytmus se několikrát ptal, jestli je to naživo. Je to naživo, cokoliv bude řečeno, je to venku. Tak. Do píče rovené víno. A bílé Dobře. Taky. Ale to byl taky skoro striktnější rap a Ben Christoval je není striktný. Tomáš, jinak to je zajímavé, že jak ho tu beru vlastně Bena. Nevím, že či ho beru jako součást hiphopové scény, lebo on vznikl tak alternativnější, ale aj to by som chcel ukázat. Já jsem s ním robil preto, lebo mi přijde kvalitný, svěží, dává nové hudobné trendy, moderné věci. A jakože ide z toho hiphopu, aj má dobrý prejav, je sebavedomý, je sebaistý a cíti muziku. Mm-hmm. No na partijoky je najlepší. Jako to bola najlepšia kombinácia, čo ste mohli spraviť. On aj keď, není podľa aj keď veľa taký... ľudí akože rieši tieto nezmysly, že či je súčasť nejakej, ja neviem, či je niekde zapísaná na nejaké matrike nejaká scéna a tam sa rozhoduje, že kto je alebo nie, ale ja to tak vôbec neberem. Mm-hmm. Môže byť. Já už jsem to chtěla říct teda předtím, ale vy jste sem přišli hlavně z toho důvodu, abyste pozvali na křest, který vás čeká tady v Praze. Ten je v sobotu, ne v pátek, ale v sobotu. Mm-hmm. Koho tam budete mít, když jste zmiňovali vlastně, že spolupracujete... Koho tam budete mít? S Hektorem? Dobrý, ne? Udáš skréč a ne, to vím. Patrik dobře naznačil, tak teď to mluv chvíli jako Patrik. Ty jo, to nevím. No tak ty jo, já nehovorím. Treba, ano. Ani treba, to se nebude schovat. Taky taková menší anketka bude mezi všemi, kteří už získali cenu. Kam si cenu dali? My jsme tady konkrétně u Rytmuse zaregistrovali, že svou cenu má na krbu. Jestli jste sledovali Instagram, tak se to tam mohlo vidět. Pro bystré očko. Já jsem si všimla těch ponožek, teda, to už jsem tady taky zmiňovala, právě jsem Patrikovi říkala, že ty ponožky jako fakt nemyslí. Bylo ponožky, jak Jackson. Dobrý, já jsem si všiml spíš těch vonítek. Tak vlastně počkej, tam jsou vonítka? No, říkal jsi, že to máš... Jsou zvlhčovače vzduchu. Takový... No, zvlhčovače vzduchu. No hele, ty sám si říkáš, jestli jsi to vůbec nevšiml na tom videu. Vůbec. Víš vůbec, že ta cena tam je? Jako, jak moc? Jako uvědomujem si to, ale zabudol jsem na to, že by si to někdo mohl všimnout, že to tam je. Uh-huh. Víš, vím, že tam jsou odložené také některé věci, co jsem dostal, takže vidíš, že tam cena... Aurela jsi tam nedal. Koho? Aurela. Aurela jsem si tam nedal. Zobral jsi si ho vtedy? Nezobral, že to byl nějaký jeblý obraz, ty kokos. Můžeš tam ještě poslat nějaký poselství, jestli... V tomto městě snou, hledám význam slou, světla taxíkou, padám do světla neonou, pre mojich tuhlavých psou, držme se nad hladinou, co to nám nikdo nezobere, nikdo nás nezlomí s mezulicou, stokujeme vonku, očko, ahoj, serus.